Dobrý den, dámy a pánové, dneska vám zaspívám druhou nejlepší písničku na celém světě. Spíš v Československu, jak říká se Jakary u svého videa, nebo spíš u své písničky Minecraftový rybář. To je ta první, protože je moje druhá. Tak nic, takže tohle jsem vlastně udělal jakoby na takovou pohádku, co tady budu natáčet a představím vám, co v ní bude, jenom tak tohle like, toho vyšlu, jsem do toho, nedělej ho, pak vyšlo tady zombíka, tenhle skopu blok a ten se jmenuje Zvoneček, který porazí samozřejmě toho vesničana a nebo ho přemění a potom, jelikož je odběr nejsilnější, tak tady mám pak připraveného odběra, takového většího odběra. Vidíte tady nahoře odběr. No, tak tohle je odběr. Představuji vám odběre, představ se. Ne, nebudu ho zabít. Jdu měl srdce. Počkat, ale tenhle meč je fakt dobrý, protože má úder 5, má ohnivý, nebo fire aspect a odražení. Fire aspect, pak odražení, boom, vidíte, 1 rána. A rovnou se to všechno vypeče asi. Počkat, vypeče se to nebo ne? Jo, je to vypečený hnedka. Tak to je mega OP. Tady je ten vending, který jde. Obchodovat ne. Až to moc drahý. Hlavně to. Kde je on sám? Ty proč nahoře? A tady ještě XPčko. Když mi jsou XPčka jedno, protože... to je jedno. Takže teďka vám jdu zaspívat samotnou písničku. Je hodně krátká, ale za to dobrá. Takže... Když udělám chybu, upozorním vás, ale nesmějte se mi. Dík. Takže... Vím, že byste řekli, na to díkám, ale to je jedno. Takže... Jo, ten lajčíček není prdíček, dejte i odběr, k němu zvoneček. A to je celá písnička, takže to mělo být všechno, co jste měli vidět, samozřejmě. A no tak jsem vám přiblížil, co bude tohle, to vydám, to video sotva. A tak nashledanou příště.